Antoine Griezmann. U Griezmana jde vidět láska k reprezentaci, vždy za ní hrál skvěle, i když se mu v klubech nedařilo. Dnes si o Griezmanovi něco povíme. Na počátku mládežnické kariéry hrál ve francouzském týmu Maconais. Roku 2005 ve 14 letech si ovšimnul klub Real Sociedad, do kterého nakonec zadarmo přestoupil. Do svých 19 let Griezmann přešel přes spoustu kategorií, co se týče Sociedadu. V 15 letech to byly u 19 v 16 letech přestoupil do tehdejšího Béria, dnes Sociedad C. -čko. v 18 letech se přesunul do Bčka Sociedadu a v 19 letech už si zahrál za A tým Sociedadu. První sezona za A týmu celkem vyšla ve 39 zápasech, vstřelil 7 gólů a na 4 přihrál. Na mladíka to byly celkem solidní statistiky. Další sezóna 2011-2012 měl dost podobné statistiky. Za 38 zápasů měl 8 gólů a 4 asistence. Sezónu 2012-2013 přišlo zlepšení, kde za 35 zápasů měl 11 gólů a 5 asistencí. Poslední sezóna v sociéradu 2013-2014 měl zajímavé statistiky. Za 35 zápasů měl 16 gólů a 4 asistence. V roce 2014 přišla Antoánovi zajímavá nabídka od Atletika Madrid za 30 milionů, kde následně přestoupil. Krásná první sezóna, 53 zápasů, 25 gólů a 6 asistencí a v Lalize se stal čtvrtým nejlepším střelcem po Ronaldovi, Messimu a Neymarovi. Taktéž v roku 2014 přišla první nabídka do reprezentace. Ten samý rok se atleti dostali do čtvrtfinále Ligy mistrů, kde ale na Ronalda spolu s Realem Madrid nestačili a prohráli. Sezóna 2015-2016 Griezmanovi vyšla za 54 zápasů, měl 32 gólů a 7 asistencí. Tu samou sezónu se stala senzace. Atletico se dostalo až do finále ligy mistrů ale opět se setkali s Reálem Madrid, na který nestačili, a po penaltách prohráli 6-4. V roce 2016 Griezman putoval spolu se Francií na euro. Ve skupině Francie neměla problém. S Rumunskem vyhráli 2-1. S Albánií vyhrál 2-0 a se Švýcary nakonec remizovali a postoupili dál. V osmi finále je čekali Irové, které Francie porazila výsledkem 2-1. Ve čtvrtfinále si smlsli na nováčkovi Islandu, který se dostal velice daleko, ale Island na Francii nestačila a prohráli výsledkem 5-2. Semifinále taktéž Francie zvládla, proti Německu vyhráli výsledkem 2-0 a čekalo je velice složité finále. Griezmann stál ve finále znova proti Ronaldovi. Takže rival, kterého už zná ze spousty zápasů a většinu zápasů proti ním prohráli. Tady to vypadalo, že by to mohla být první šance, kdyby Francie poprvé vyhrála. Což se ale hlavně kvůli Ederovi nestalo a následně Portugalsko vyhrálo Euro 2016. Griezmann 6 góly se stal nejlepším střelcem Eura a přidal k tomu ještě i dvě asistence. Sezona 2016-2017, kde si za 53 zápasů připsal 26 gólů a 12 asistencí. V lize mistru se dostali až do semifinále a nemohl je tam čekat nikdo jiný než Real Madrid, na kterým znova Prohráli. Sezóna 2017-2018 asi jedna z nejlepších sezón, kde měl Griezmann za 49 zápasů, 29 gólů a 15 asistencí. Atletico se tuhle sezónu nedostalo extra daleko v lize mistrů, protože se nedostali přes skupinu, ale v evropské lize se jim dařilo a nakonec ji i vyhráli. V roce 2018 se konalo mistrovství světa. První zápas Austrálií vyhráli výsledkem 2-1. Peru porazili 1-0. A s Dánskem se jim podařilo remizovat výsledkem 0-0. V osmi finále je čekal Lionel Messi spolu s Argentínou, kterého porazili výsledkem 4-3. Ve čtvrtfinále porazili Uruguayce výsledkem 2-0, semifinále nad Belgií zvládli výsledkem 1-0 a ani finále s Chorvatskem pro ně nebyl nějakým velkým oříškem a nakonec vyhráli výsledkem 4-2. Griezmann byl po Kainovi druhým nejlepším střelcem. Kane měl 6 gólů a Griezmann měl 4 góly, ale on přidal k tomu ještě 4 asistence. V sezóně 2018-2019 Griezmann za 48 zápasů vstřelil 20 na gólu a 10 asistencí. V roce 2019 Barcelona potřebovala levého křídelníka a tak koupila Griezmana za šílených 120 milionů eur. U Griezmana se ukázalo, že nikdy nebyl levý křídelník a naznačovali tomu i jeho statistiky. V sezóně 2019-2020 za 48 zápasů vstřelil pouze 15 gólů a měl 4 asistence. V sezóně 2020-2021 Griezmann za 51 zápasů střel 20 gólů a přihrál na 13. A francouze čekalo Euro 2020, kde s Německem vyhráli výsledkem 1-0. S Maďary uhráli pouze remízu a to byla 1-1. A s Portugalcema taktéž remizovali výsledkem 2-2. A hned v osmi finále nedokázali porazit Švýcary, a prohráli na penalty výsledkem 7-8. Griezmann měl na tomhle šampionátu pouze jeden gól. V roce 2021 šel Antoine Griezmann zpět na hostování do Atletika Madrid. V Atletiku Madrid prožil hroznou sezónu. Za 39 zápasů měl pouhých 8 gólů a pouhých 7 asistencí. A přesouváme se na nynější World Cup 2022. Skupinu Francie zvládla. Austrálii porazili 4-1. Dánsko porazili výsledkem 2-1, Tunisko překvapilo a Francii porazili 1-0. Osmi finále nad Polskem Francie vyhrála s přehledem výsledkem 3-1. Ve čtvrtfinále Anglii zdolali výsledkem 2-1. V semifinále nad Marokem vyhráli výsledkem 2-0. Argentínu ve finále nakonec neporazili a bylo to hlavně výkonem Lionela Messiho. Griezmann měl sice za šampionát jenom jeden gol a dvě asistence, ale jeho pozice byla čistá osmička, takže neměl úkol být nějak extra produktivní. A když se podíváme na Griezmannovy výkony, tak podle mě byl jeden z nejlepších, co se týče Francie. Co říkáte na Griezmannovu kariéru? Myslíte si, že kdyby nepřestupoval do Barcelony, že by mohl být ještě lepším fotbalistou a hrát stále za Atletico Madrid ve skvělé formě? Svůj názor mi můžete napsat dolů do komentářů.